Veselý z nového veselý. Vážení poslucháči, minulý týždeň sa toho naozaj v našej republike veľa uskutočnilo. Rok sa s rokom zišiel a sme opäť bez vlády. Poďte sa s nami pozrieť, akým zložitým procesom prešlo rozhodovanie pána premiéra Nečase ohľadne svojho ďalšieho zotrvania vo vysokej politike. Určite nie je náhoda, že toto všetko sa udialo u pána prezidenta. Pane kolego, musím vám tedy říct, že tohle je prostě gól. Již dlouho mě nikdo takto nepobavil. Překvapujete mě vy, můj nástupče v premiérském křesle. Nechat sledovat vlastní manželku, to nenapadlo ani mě, a že mě napadly nejrůznější hovadiny. Nechci vám být špatným rádcem, ale tohle už je trochu na odchod do ústraní, nemyslíte? Pane prezidente, ve vší úctě s vámi nemohu souhlasit. Já vím, že teď mohou zaznívat nejrůznější poraženecké nálady, ale o mě je známo, že se nenechám jen tak lehce zastrašit, proto rozhodně neuvažuji o jakékoliv demisi. Cítím za sebou silnou podporu své strany, denně mi chodí desítky SMSek, které mi vyjadřují sympatie, a já jsem pevně přesvědčen rvát se jako lev, jako bík bojovat až do posledního dechu. No já jen, abyste neběžel jako beran hlavou proti zdi, protože to pak budete vypadat jako vůl. Ne, to rozhodně ne. Mé přesvědčení je neochvějné, stojím hrdě na svém a demise pro mě naprosto nepřipadá v úvahu. Promiňte, pane premiére, ale máte naléhavý telefon a prý to nepočká. Promiňte, pane prezidente, promiňte. Ano, samozřejmě. Ne, jistě, to je naprosto v pořádku. Ano, jistě, souhlasím, výborně, určitě, přesně tak, samozřejmě, ano, výborně, děkuju, samozřejmě. Omlouvám se, takže kde jsme to přestali? Takže jak říkám, demise moje a celé vlády je teď jediné rozumné řešení a já ani na vteřinu neuvažoval o tom, že bychom měli tuto agónii jakkoliv uměle prodlužovat.